Martine, co je to umění? No tak umění to je prostě nějaká tvorba realistická, co prostě někdo udělá a jako bere se to, je hodně druhů umění, třeba hudba, malování a prostě obrazy. A umění je prostě něco, co se lidem líbí a prostě někdo to udělá a ty lidi se na to můžou být kouknout, to si poslechnout a prostě. Dobře, děkuju. Druhá otázka. Kdo je umělec? Umělec je ten, kdo to umění tvoří, prostě může to být skoro kdokoliv, může prostě udělat buď hudbu, nebo jako když ho to zajímá, tak může buď hudbu, nebo ty obrazy, nebo a prostě umělec je ten, kdo to vytváří. Děkuji. Chtěl bys být umělcem? Proč? No, asi jo, buď kvůli penězům, nebo kvůli tomu, že mě to třeba baví, anebo aby ty lidi obdivovali to, co udělám. A ty osobně by si chtěl být umělcem? Jo. Děláš proto něco, aby jsi byl umělcem? Zatím ne, ale jako třeba občas se na něco kouknu nebo poslechnu nějakou hudbu. Takže z celé šíře umění tě nejvíc baví která část? Asi hudba. Hudba. Díky. Myslíš, že všichni lidé umí malovat? No, asi jo, protože když stačí namalovat cokoliv a pro toho člověka je to třeba malba, jako třeba čáru a i to je malba. No, prostě domeček, pro mě. Ano. Proč se lidé výtvarně realizují? K čemu je to dobré? Proč to lidé dělají? Buď je to baví, a nebo jako chtějí být umělci, až budou dospělí a tak proto dělají takhle něco, třeba chodí na kroužek nebo na kytaru nějakou hrajou nebo na nějaký hudební nástroj. Ano, děkuji. Kdy jsi se naposledy setkal s uměním? Líbilo se ti, oslovilo tě to? No jako třeba v nějakých muzeích nebo si jenom poslechnu nějakou písničku a jako jo, ty písničky mě oslovují. I to umění prostě v muzeích. Dobře, děkuji, Marta. Marku, co je to umění? Umění, to je vlastně, když se nám něco líbí, nebo když máme nějaký pocit, no a vlastně to chceme stvárnit, tak vlastně to, co stvárníme, tak je umění. To je můj posudek. Děkuji. Kdo je umělec? Umělec? Tak to je vlastně ten člověk, který má nějakou tu dobrou myšlenku, který chce něco ukázat sám sobě, co v něm je. Taky děkuji. Chtěl bys být umělcem a proč? Velmi zajímavá otázka. No, tak já bych asi nebyl moc dobrý umělec, i když nevím, no, každý to posuzuje jinak. Někomu se to líbí, někomu ne. Podle čeho myslíš, že se posuzuje umění? Myslím to galeristické umění. Umění, které je nějak uznané společností. Podle čeho? Podle nějakých těch dnešních zásad, podle té doby, podle módy nebo... Díky. Chtěl bys tedy být umělcem? Asi jo, protože z toho jsou v dnešní době i v celku dobré peníze, které se hodí všem. Umí všichni lidé malovat? Všem. Vlastně každý umí malovat, že i malé dítě už vám namaluje kolečko s čárkama a řekne, že to je sluníčko, ale už i to je malování, že jo. I ten, jak bych to řekl, jestli to může říct nejbližší člověk, vám něco namaluje a záleží jenom na vás vlastně, že jestli se vám to líbí a jestli tomu říkáte malování nebo ne. Proč se lidé výtvarně realizují? K čemu je to dobré? No, tak vlastně to je, jak jsem říkal na začátku, když se nám něco líbí, nebo jak bych to řekl, Proč lidé něco tvoří? Proč chtějí dokázat svou osobnost, když mají dobrou duši nebo hezkou osobnost, jo, že se jim líbí se jim krajina, taky namalují, prostě mají dobrý úmysly s tím. Kdy jsi se naposledy setkala s uměním? Oslovilo tě to? Tak, abych to řekl takhle, tak můj bratr je na střední umělecké škole a nosí domů různé ty umělecké, jakože ty obrazy a tak, co tam tvoří a je to hezký a hrozně se mi to líbí. Co je to umění, Martine? Tak umění to je, že to má více druhů, třeba malování, divadla, že hrajeme divadel a všechno možný, že a tak jako umění to je
prostě když něco umím hodně dobře, jo, třeba když jsem v něčem znalý a chci se tím živit třeba. Děkuji. Kdo je umělec? Tak umělec, to je člověk, který se zabývá něčím, co ho jako hodně zajímá a třeba ho zajímá kreslení, chce se tím zabývat a zabývá se tím už, já nevím, od třeba příklad 5 let a jako hodně ho to zajímá a snaží se, aby v tom byl dobrý a aby se proslavil nějak a snaží se jako malovat nějaký známý obrazy a napodobovat prostě umělce jiný. Třeba může mít nějaký, může ho tím inspirovat někdo z rodiny, třeba otec, matka, může, má třeba z toho předků, který byli slavní, tak se v tom jako snaží pokračovat, aby to furt šlo dál jejich jakože rod. Děkuji. Chtěl by si ty být umělcem? No tak já asi zřejmě ne, protože já neumím moc ani kreslit, ani nějak jako to. Třeba chtěl bych být umělcem jako ve sportu, není zase takový umění, ale chtěl bych být spíš sportovec než umělec, co já bych se živit rukama nemohl. Děkuji. Umí podle tebe všichni lidé malovat? Tak jako všichni lidé si jako když chtějí, tak umějí, i kdyby měli nějakou, jako, že kdyby byli indisponováni, jo. Když nemá ruce, může malovat nohama, jako jsem viděl už v televizi, nebo může malovat pusou, kdyby neměl, nedej bože, ani nohy, ani ruce, kdyby chtěl, ale tak ani nemusí, kdyby nechtěl, prostě je to na něm. Děkuji. Proč se lidé výtvarně realizují? K čemu to je dobré? Tak, aby jako se snažili prostě nějak zaujmout, nějak jako, že když neumí být dobrý v nějakém jiném oboru, tak aby se zkusili aspoň v tomhle nějak jako vyšoupnout nahoru, bych to tak řekl. Když jsi se naposledy setkal s uměním, oslovilo tě? Tak naposledy jsem se setkal s uměním, přesně nevím kdy, ale jako něco, třeba nějaký jakože zpívání nebo hraní, to jako jo, ale třeba to malování, to mi přijde prostě, že někdo něco nakreslí na papír a proslaví ho to, jakože má další obraz, ale on už je nějak slavný, jo, ale když si chce začít, tak jako prostě musí malovat víc, takže já věřím, že třeba malování ne, ale třeba jako hraní divadel, to mi přijde jako lepší, jo, ale jinak to malování zase tak tolik ne. To tě nezajímá? No, jako, ne, že by mě nezajímalo, ale není pro mě prostě, abych to jak zkrátil. Děkuji, Martin. Davide, co je to umění? No tak umění je podle mě nějaký způsob, čím vlastně lidi dokážou vyjádřit to, co si myslí. A prostě způsob nějaký vlastně mluvy se mi jako zdá, že prostě tím uměním ty lidi dokážou, co jsou a co umí a co dokážou. Děkuji. Kdo je umělec? Tak to je člověk, který vlastně umělec si myslím, že je každý, protože každý dokáže nějak vyjádřit vlastně to, co si myslí, nebo to, co vlastně potřebuje tím, že něco nakreslí. Vlastně, no, umělec je podle mě ten, co prostě to dělá profesionálně, prostě ten, co ví, že vlastně tomu světu něco dá tím, že vlastně kreslí nebo něco tvoří. Nějaký nástroj. Takže jsi řekl, umělec je vlastně každý, to je jeden druh pohledu, a druhý druh pohledu, který si řekl, je, že umělec je ten, který se tím, dejme tomu, živí a přispívá k rozvoji společnosti. Děkuji, Davide. Umí podle tebe všichni lidé malovat? Podle mě jo, protože ten člověk maluje vlastně už od začátku, jo. No a každý člověk vlastně dokáže něčím vyjádřit, ať jsou to čáry, nebo ať jsou to obrázky, ať jsou to krásné obrázky, nebo to tak vlastně furt kreslí, že jo, a dokáže tím něco
něco vyjádřit. Proč se lidé výtvarně realizují? K čemu je to dobré? Protože si myslím, že to je nějaký způsob životního, jako životní prostě. Něco jako když třeba někdo hraje na kytaru, tak to dělá jenom proto, nebo nejenom proto, ale protože ho to baví. Tak vlastně tím dokáže vyjádřit to, co vlastně potřebuje. Kdy jsi se naposledy setkal s uměním? No tak, jako kdy, tak někdy v divadle jsem se asi jako s obrádovým uměním někde v divadle v Galerii. Třeba nedávno jsem byl třeba, když jel právě v divadle s babičkou, no tam jsme viděli opravdu jako si myslím umění jako takový. Něco, co by každý člověk zase dokázal. A jaké to bylo představení? To Jak se bylo jmenovalo? představení, bylo to v divadle v malém městě v Konstantinově Vládě. A bylo to představení vlastně takových studentů umění, který vlastně se učili dělat hru o tom, jak nějaká babička poslala svoji dcerku. Vlastně ono to bylo něco jako Červená Karkulka, akorát je bylo otočení. Takže taková komediální táto byla. Dobře, děkuji ti moc krát. A oslovilo tě to, líbilo se ti to? No, samozřejmě, protože vlastně oni to dokázali dělat tak dobře, že prostě to tomu člověku řekne, že jsou opravdu umělci, že to dokáže. Děkuji. Jakube, co je to umění? Umění. Takže umění je něco, čím se jakože dá člověk, čím se může člověk vyjádřit a sdělit jako různý svý pocity lidem přes hudbu, tanec a pak už vlastně jakýkoliv umění, obrazy a takový kresby a tak. Děkuji. Kdo je to umělec? No tak umělec to je většinou asi buď vzdělaný člověk, jakože na různý typ vzdělání, takže buď jakože malíř, že? Nebo který asi jakože o tom i něco ví, jakože studoval to nebo tak a je to asi ten, co dělá to umění. Děkuji. Chtěl by si být umělcem? Proč? No tak já bych chtěl spíš asi jakože takovým jako uličním umělcem, ale ne takovým tím vzdělaným, ale jakože asi jo, no, umělcem. A co by si dělal jako umělec na ulici? No tak asi street art, že jo, prostě klasika. Můžeš to zopakovat No, hlasitě? street art prostě. Takže, ale ani ne tak jakože se sprayem, ale spíš s válečkem a s barvou. A ještě pak takový teče, že jo, ty nový plastikový obrazy prostě se vyřeší třeba forma a spodobně se dělají prostě sochy takový a lepí se to na zeď. Děkuji. Umí podle tebe všichni lidé malovat? Tak myslím si, že ano. Myslím si, že i, jakože, i částečně tělesně postižený, ano. Jak třeba, že jo, tak řekněme, nebo že když má někdo třeba nemá ruku, tak furt má třeba pusu, že jo, nebo nohy, nebo něco, takže myslím, že jo. Děkuji. Proč se lidé výtvarně realizují? K čemu je to dobré? No tak asi jsem, jak jsem říkal, prostě sdělení těm vyjádřením se jakýmkoliv způsobem a sdělení něco jakože ne přímo, ale třeba něco, co jako je háklivý téma, prostě nějaký, tak ne, že půjdu někam a řeknu to, ale namaluju ten obraz a buď to někdo jakože pochopí, nebo ne, no. Děkuji. Kdy jsi se naposledy setkal s uměním? Oslovilo tě to? No tak naposledy jsem se setkal s uměním před 14 dněma, to jsme právě byli před 14 dněma na kampě, že jo, a tam bylo nějaký jako sraz nějakých přesně pouličních umělců a to mě celkem oslovilo právě, že z té strany toho pouličního umění, tak. Děkuji.